tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Na závěr zpráv vás zavedeme společně s hercem Janem Révajem do Klatovského divadla na Francouzskou komedii. Docela velké divadlo Litvínov představilo v Klatovském divadle za nadšeného ohlasu diváků bláznivou komedii Penzion Ponorka. Ne, tak. Jako předkrm by jsme mohli dát záhradní vzrušení. Záhradní vzrušení. Jo, našel jsem tam nějaký rečata. A ty to říkáš vzrušení. Říká se zrovnou jako reče, ne? Penzion Ponorka je představení samozřejmě o lásce, o nevěře a o situacích, které mohou nastat, když se vrátí takový jeden kapitán ponorky o něco dřív domů a načapá svou ženu s jiným mužem, o němž neví, že to je její milenec, ba naopak ho začne strašně uctívat a vlastně spolu najdou společnou notu. Je to opravdu velice zábavný. Lukáš Vaculík, co by v hlavní roli, je famózní a já mu tam, jsem tam tak trošku sekunduju. Proto jsem tak rád, že vás mohu pozorovat při práci, že... Tak to je samozřejmě, jste přece doma. Oh, ne, to, ne, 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 pozor. Pane kapitáne, my tady zkoušíme. Docela velké divadlo si mě vlastně našlo. Kdysi dávno, po filmu Rebelové, potřebovali záskok takovej, odjížděl jim jeden herec do zahraničí pracovat a mě nabídli činohru. Já jsem v té době vlastně ještě hrál v muzikálech a po činohře jsem pochopitelně velice toužil, protože jsem věděl, že ji budu jednou potřebovat a taky to tak dopadlo a jsem rád. A oni byli ti, kteří si mě zavolali a zkrátka se mě zeptali, jestli bych nechtěl něco naskoušet, zaskočit a něco se přiučit a já jsem samozřejmě všema deseti potom skočil a vlastně spolupracujeme už nějakých, řekl bych, 16 let. Maria! Jana Révaje můžete vidět i v dalších projektech. V současné době se můžete těšit na film Špindl. Oficiální premiéra je 21. prosince. Natočili jsme další řadu VIP vraždy. Myslím, že by se to mělo začít vysílat někdy v březnu, v únoru, po novém roce. Odjíždíme s Pavlem Liškou a Hinkem Bernardem opět na motorky. Řekli jsme si, že si uděláme vlastní takový pořad a odjíždíme točit i do Panamy, odkud pojedeme až do Mexika, takže nás čeká 3měsíční práce ve Střední Americe a to je v současné době asi to nejvíc, na co se těším. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí, televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.